V neděli 19. května se na Národním hřbitově v památníku Terezín uskutečnil největší pietní akt na Litoměřicku vzpomínající hrůzy druhé světové války. Terezínské tryzny se pravidelně zúčastňují čelní představitelé státu. I letos byl tedy přítomen také prezident Miloš Zeman. Mezi dalšími významnými hosty byly předsedkyně poslanecké sněmovny Miroslava Němcová, místopředsedkyně vlády Karolína Pík, předseda ústavního soudu Pavel Rychetský, minister obrany Vlastimil Picek i mnoho velvyslanců. Pietnímu aktu přihlíželi stovky lidí. V závěru tryzny zazněla křesťanská modlitba z úst probošta svatoštěpánské kapituly v Litoměřicích Jiřího Hladíka. Židovskou modlitbu přednesl hebrejsky a česky vrchní pražský a zemský rabín Karol Sidon. Terezínským ghettem prošlo v době druhé světové války na 155 tisíc židů z celé Evropy. Přibližně 117 tisíc z nich se nedožilo osvobození. Přímo ve věznicích terezínské malé pevnosti zahynulo 2600 mužů a žen.